Tak teď se v té naší pouti filozofií dostáváme k filozofii jazyka a k tomu, co mně osobně připadá jako největší filozofická záhada vůbec, totiž jak funguje jazyk. My máme obvykle pocit, že to žádná záhada není, že to není žádný problém. S jazykem operujeme neustále a zdá se nám, že to, jakým způsobem funguje, jakým způsobem s ním můžeme zacházet, není vlastně žádný problém. Já si myslím, že to problém je, že to je záhada, že si to jenom neuvědomuje. Dále připomínám, že ten jazyk je klíčový, zcela klíčový z hlediska té nedávné a současné filozofie kvůli tomu obratu k jazyku, jak jsem o něm tady mluvil v těch předchozích přednáškách. Tak jak ten jazyk vlastně funguje a co to je význam? Co to znamená, že a ty výrazy jazyka mají význam. No, my máme obvykle pocit, že to je nějak tak, že je tu člověk, který má nějakou myšlenku, tu myšlenku vyjádří nějakou větou, pomocí toho vyjádření tuto myšlenku sdělí nějakému svému posluchači, nějakému dalšímu účastníku té situace, o kterou tady jde. No a ten posluchač tedy prostřednictvím té věty se dozví tu myšlenku a nějak s ní může dále pracovat. Například vidím krávu a napadne mě myšlenka, že ta kráva čichá ke květině v té situaci, kterou jsme tady jako příklad měli v jedné z těch minulých částí tohoto videokurzu. Takže napadne mě, že kráva čichá ke květině. Tuto myšlenku vyjádřím pomocí věty hele, támhle je kráva a čichá ke kytce. Vyslovím tu větu. Člověk, který stojí vedle mě, slyší a jejím prostřednictvím a také začne přemýšlet o tom, že tamhle je ta kráva a čichá k té kytce. Když se nás pak někdo zeptá, co to jsou tedy významy, tak řekneme, a no, to jsou ty myšlenky, které jsou vyjadřovány. A těmi větami v této konkrétní situaci je to třeba ta myšlenka, že a kráva čichá ke kytce. A když se nás někdo zeptá, jakým způsobem vyjadřujeme ty myšlenky, tak řekneme, no prostě nějak je vždy pomocí toho jazyka, prostřednictvím té věty označíme tak, jak si v našem světě označujeme různé jiné věci. Já mám pocit, že jakkoliv samozřejmě tento popis a tyto odpovědi mohou znít, jsou ve skutečnosti zcela nepřijatelné. Vezměme si následující věc, jak bychom mohli označit svou myšlenku nějakou větou. Ta moje myšlenka je něco, co je neprodyšně uzavřeno v mé mysli. Nikdo, ten můj posluchač, nikdo jiný tu myšlenku nemá šanci vidět. Jak já bych mu ji mohl tedy prostřednictvím té věty, jak si
abych tak řekl, z té své mysli vytáhnout a podat mu. Uvědomme si jednu věc, kdybychom byli schopni ty své myšlenky kdykoliv označovat nějakými jazykovými výrazy, tak bychom nepotřebovali vlastně nic jako jazyk. Ten jazyk bychom si takhle vyráběli za pochodu. Ale my naopak moc dobře víme, že vyjádřit nějakou myšlenku můžeme jenom do té míry, do jaké máme k tomu už příhodný jazyk. Vyjádřit nějakou myšlenku můžeme jenom do té míry, do jaké se nám podaří najít větu, která už má k tomu vhodný význam. Často máme pocit, že nějakou myšlenku vůbec nedokážeme vyjádřit, protože větu s příslušným významem nějak nedokážeme najít. To znamená, že pokud je tu něco jako významy, tak to nemohou být ty myšlenky, které se takto vyjadřují. Musí to být něco jiného. Něco, co tady existuje už dřív, než může vůbec dojít k nějakému vyjadřování. Já si myslím, že celý ten obrázek, který jsem před chvilkou předvedl jako zdánlivě samozřejmý, tedy obrázek, kde pomocí toho jazyka vyjadřujeme ty myšlenky, myslím, že je celý tento obrázek velmi problematický, ale tím se tady nemám čas a prostor zabývat, tak zůstaňme jenom u toho poznatku, že pokud by tady bylo něco jako takovéto vyjadřování myšlenek, tak ty myšlenky by rozhodně nemohly být významy těch jazykových výrazů, těch vět, které používáme k tomu vyjadřování. A myšlenka je něco beznadějně soukromého, něco, co je vždy v mysli toho, komu příslušná mysl a příslušná myšlenka patří. Zatímco význam je něco zcela zásadně intersubjektivního. Jazyk funguje právě proto, že různí lidé jsou schopni sdílet stejné významy. To znamená, ten význam nemůže existovat někde uvnitř té mysli někoho, té mysli, která je neproniknutelná pro jiné lidi. Musí existovat v nějakém tom mezilidském intersubjektivním prostoru. Takže k odpovědi na otázku, co je to ten význam, jsme se zatím touto úvahou, kterou jsem předvedl, vlastně vůbec nepřiblížili. Filozofové toho obratu k jazyku, pionýři toho obratu k jazyku, abych tak řekl, v první polovině 20. století, z těchto důvodů velmi zápasili s tou otázkou, co to vůbec znamená, že věta něco vyjadřuje, jak může něco vyjadřovat. Máme tady na jedné straně tu větu, hele, támhle je kráva a čichá ke kytce. A na druhou stranu tu a situaci, tu krávu s tou kytkou a jaký je ten vztah mezi nimi. Na první pohled se může zdát, že to je nějaký takový vztah, jako je vztah mezi fotografií a tím, co je na této fotografii. Tomu bychom rozuměli. To je vztah, který jakéhosi připomínání, zobrazování, který všichni chápeme. Problém je v tom, a na to jsme narazili už v kapitole o epistemologii, že věta vůbec nepřipomíná nějakou situaci, kterou vyjadřuje. Představme si větu, hele, tamhle je kráva čichá ke kytce, napsanou nebo vyslovenou. Napsanou, to jsou prostě nějaké kliky háky na papíře. A vedle toho si představme tu krávu s tou kytkou.
Není nic nepodobnějšího než nějaké ty kliky háky na papíře na jedné straně a krávu s kytkou na druhé. Takže tady o nějakém připomínání, o nějakém zobrazování můžeme těžko hovořit. A v kapitole o epistemologii jsme říkali, no to by šlo možná řešit tak, že to, co připomíná tu situaci, není ta věta jako taková, ale to, co ta věta vyjadřuje, její význam. A teď jsme nějak začali mluvit o tom, že ta věta právě vyjadřuje tu situaci. A nějak jsme vůbec nepostoupili v odpovědi na otázku, co by to měl být ten význam. Takže říci, že je to ten význam té věty, který připomíná tu situaci, je vlastně toho neříci mnoho, protože zatím vůbec nevíme, co by to ten význam mohl být. Na začátku toho 20. století vzniklo jedno z nejpozoruhodnějších filozofických děl moderní doby, které se pokusilo nějakým způsobem zachránit tu představu, že jazyk zobrazuje svět. Mluvím o knížce Ludvíka Wittgensteina a Tractatus Logico-Philosophicus. A to je knížka poněkud podivná, těžko a čitelná, ale ve své době i později extrémně vlivná. Do češtiny už byla přeložena dokonce dvakrát. V té knížce Wittgenstein říká, že věta sice není nic jako obrázek, co by zobrazovalo nějakou situaci takovým způsobem, jakým fotografie zobrazuje to, co je na ní. Nicméně, říká Wittgenstein, přece v jistém smyslu můžeme hovořit o tom, že ty věty zobrazují skutečnost. Ale je to jakýsi trošku specifický smysl. Jak to ten Wittgenstein myslí? No, představme si nejprve nějaký obrázek. Takový obrázek, jaký jsem tady v jedné z těch předchozích sezení ukazoval z té své knížky, obrázek krávy, který čichá ke kytce. Wittgenstein říká, takový obrázek nám předvádí nějakou možnou situaci. Předvádí nějakou možnou situaci. A tahle ta situace může být v nějakém případě skutečná. To znamená, může to skutečně někde přede mnou být nějaká kráva, která čichá ke kytce. Ale proto, co ten obrázek předvádí, není podstatné, jestli ta situace je skutečná. Význam podle Wittgensteina je něco jako ta předváděná situace. Wittgenstein říká, že tady ve světě máme velkou spoustu různých věcí, různých jednotlivin, všelijaké ty krávy, květiny a Bůh ví co ještě. A my je můžeme různým způsobem dávat dohromady. Jedna věc je, že oni se dávají v tom světě, jak si sami dohromady a vytvářejí reálné situace. Například ta kráva přijde k té kytce a čichne si k ní. Což znamená, že v té situaci, že v tom světě vzniká určitá specifická situace. Ale kromě toho, že takto vznikají ty reálné situace, my pomocí jazyka můžeme předvádět různé hypotetické, různé možné situace. Já můžu pomocí ty věty předvést tu situaci, že kráva čichá ke kytce, bez ohledu na to, jestli taková situace reálně existuje.
Pokud, říká Wittgenstein, taková situace reálně existuje, a potom o té větě řekneme, že je pravdivá. Wittgenstein říká, že když si představíme realistický obraz nebo tu fotografii, tak to, co z něj dělá skutečně ten realistický obraz nebo tu fotografii, je, že tam jsou ony věci, které tvoří tu příslušnou skutečnost. To znamená, když mám obraz krávy číchající ke kytce, tak ten obraz se skládá z nějakého obrazu krávy, obrazu kytky. No a ty věci na tom obraze jsou uspořádány analogickým způsobem, jakým jsou uspořádány ve skutečnosti. Například na tom obraze ta kráva bude napravo od té kytky a bude-li to věrný obraz skutečnosti, tak v té skutečnosti také ta kráva, ta reálná kráva, bude napravo od té reálné kytky. To znamená, že fakt, že obraz nebo fotografie zobrazuje nějakou situaci, je dán tím, že se skládá z nějakých prvků odpovídajících prvkům té skutečnosti. A navíc, že na tom obrazu nebo té fotografii jsou tyto prvky uspořádány způsobem analogickým tomu, jakým jsou uspořádány ty odpovídající prvky té skutečnosti. A teď Wittgenstein říká, s tím jazykem je to analogické, akorát, že u něj je ta forma zobrazení jiná než u té fotografie. U té fotografie jde o prostorovou formu zobrazení, u toho jazyka jde o formu zobrazení, které Wittgenstein říká logická. Já si nemyslím, že by tato Wittgensteinovská obrázková teorie jazyka nám všechno o vztahu jazyka světa osvětlil. Ostatně, jak uslyšíme za chvilku, a sám Wittgenstein ji docela rychle opustil. Velmi dobře nám ale, myslím si, ilustruje, jakým způsobem lze o vztahu mezi jazykem a světem přemýšlet. Ilustruje nám to, že tohleto vůbec není nějaký jednoduchý problém. Ta Wittgensteinova malá knížka výrazným způsobem ovlivnila veškerou analytickou filozofii v té první polovině 20. století. Příslušníci vídeňského kroužku, o kterém jsme mluvili, jí byli naprosto uhranuti. Ale Wittgenstein sám k ní postupně zaujímal čím dál větší odstup a postupně se dopracoval k úplně jinému výkladu toho, jak ten jazyk funguje. Wittgenstein po tom, co vydal ten svůj traktát, toho už mnoho nevydal, vlastně skoro nic. Ale hodně psal a po jeho smrti začaly vycházet texty z jeho pozůstalosti a to, co vyšlo jako první knížka, která se jmenuje Filozofická zkoumání, taky ji máme v českém překladu, shrnuje jeho pozdní názory na filozofii a na ten vztah jazyka a světa, o kterém pojednává v traktátu a výrazným způsobem přehodnocuje ty názory, které předvedl v tom traktátu. Protože ta Wittgensteinova pozdní filozofie jazyka zase charakterizuje jeden výrazný proud ve filozofii jazyka. Proud malinko protichůdný tomu, kterému Wittgenstein položil základy v tom traktátu. Tak si o tom a něco podrobněji řekněme. V rámci té své pozdní filozofie dochází Wittgenstein k závěru, že je zásadním způsobem zavádějící a problematické si jazyk představovat jako něco jako sadu nálepek, kterými jsme si označili věci kolem nás. Že tedy výrazy jazyka jsou něco jako znaky, kterými označujeme nějaké ty věci, ať už ve světě nebo ve své mysli.
v těch filozofických zkoumáních nás a Wittgenstein nabádá k tomu, ať se na jazyk díváme spíše jako na nějakou sadu nástrojů. A ať posuzujeme jazykový výraz spíš podle toho, co s jeho pomocí můžeme dosáhnout, než podle toho, co označuje. Wittgenstein tam zavádí takový termín jazyková hra, což je termín, který zásadním způsobem ovlivnil část té filozofie jazyka, která po něm následovala. Ten termín nám má ten jazyk předvádět jako něco, co používáme pro velkou spoustu účelů. My máme takové různé jazykové hry, jako třeba vědeckou diskuzi, přednášku, soudní při divadelní představení. To podle Wittgensteina jsou různé druhy jazykových her. V jejich rámci ty jazykové výrazy mohou fungovat dosti různým způsobem. A Wittgenstein říká, jestliže chceme porozumět tomu, co to je význam výrazu, tak bychom se měli dívat na to, jakým způsobem ten výraz funguje v rámci těch našich jazykových her. Znamená, význam výrazu podle ní není nic jako nějaká věc označovaná tím výrazem, ale spíš něco jako role tohoto výrazu v rámci našich jazykových her. Samozřejmě, co přesně to, ta jazyková hra, to není nějaká úplně triviální věc a ty Wittgensteinovy filozofická zkoumání jsou vlastně pokusem o nějakou velmi komplexní odpověď na to, jak ty naše jazykové hry fungují. To podstatné ale je, že nám tady krystalizuje jakési relativně nové paradigma pohledu na jazyk. Máme tady takovéto klasické paradigma, kterého se Wittgenstein držel v tom traktátu. To znamená, jazyk je, když to trochu skarikuju, tak jaksi jakoby sada nálepek, kterou používáme k tomu, aby jsme si unálepkovali, označili věci kolem nás a mohli pak o nich mluvit. A tohleto nové paradigma, které je jaksi v opozici proti němu, je to, že jazyk je spíš něco jako sada nástrojů a význam jazykového výrazu je role toho, kterého nástroje v rámci našich jazykových her. Já mám pocit, že nedávná a současná filozofie mysli se odehrává v rámci jakéhosi napětí mezi těmito dvěma pohledy na jazyk. Takže si myslím, že porozumět, o co jde v těch současných diskuzích o jazyku, je možné, když si uvědomíme, že se většinou pohybují někde v tom prostoru a vytvářeném těmito dvěma paradigmaty. A je vlastně pozoruhodné, že Wittgenstein v rámci těch svých dvou období, toho raného období a toho pozdního období, vlastně rozpracoval obě a tato klíčová paradigmata. V každém případě já si myslím, že to, jak funguje jazyk a co to je význam, vlastně dneska není ještě stále otázka, na kterou bychom měli nějakou jasnou a jednoznačnou odpověď. A mám pocit, že i dnešní filozofie jazyka tak v tomto ohledu má s čím záporit.